56 kg, nastupuje za žarský klub Sportov Valky. Trenéry jsou David Polok a Tomáš Rodak. Profibilance 5 zápasů, 4 vítězství, pouhá 1 porážka. V rohu modrém Dominika Ruda Chabiniak. A míříme do rohu červeného. 21 let, 165 cm, 54,9 kg. Přezdívka Beskidská bestie, nastupuje za Svarok Gym, jejími trenéry Miroslav Chýlek, Marek Novotný, Tomáš Smolík. Amatérská bilance 17 vítězství, 8 porážek, profesionální 6 vítězství, pouhá 1 porážka. Dvojnásobná vicemistryně světa IFMA do 23 let, mistryně Evropy IFMA do 23 let, mistryně České republiky za letošní rok. V rohu červeném Irena Smolíková. Čeká nás zápas podle pravidel thaiboxu v malých rukavicích. Ještě než jej zahájíme, tak mi dovolte poděkovat muži v černém, je to rozhodčí tohohle zápasu Jiří Kubalák, který dnes odrozhoduje v ringu svůj poslední zápas, po kterém ukončí kariéru. Prosím potlesk pro Jiřího Kubaláka a jdeme na to. Veľmi pekné gesto aj pre skúseného rozhodcu. No a poďme teda na hlavný predzápas na akcii Svarok Fight Night. Tady můžou obsat vidět stoly a věci, tady bude restaurace. Tak, tady bude afterparty, ale tady bude obsat prostor. Potřebuji, ať řekl ještě lidem, že sedí na těch stolech tam, ať prostě se seberou a jdou k baru, ale ať nesedí u stolu. Nebude sedět u stolu, vyhodil se knížka, prosím. Děkuju. No afterparty je do 2 hodin, no? Dobře. Pri Irene Smolíkovej je taktiež zaujímavosťou, že ona študuje bakalársky odbor výpočtová a aplikovaná matematika. Zároveň na polovičný úväzok vyučuje matematiku a programovanie. No je jí teprve 21 let, ale zkušeností už má na rozdávání spoustu titulů. Ono i ty tituly IFMA jsou velmi ceněné, i když je to do 23 let, tak IFMA prostě má obrovskou úroveň. Tam kdo zvítězí, kdo získá nějaký titul, tak to opravdu už musí být skvělý bojovník. Presne tak, a ona aj pred pár dňami vlastne pricestovala z Grécka, kde spolu s bratom reprezentovali Česko na tom európskom šampionáte IFMA. Nepodarilo sa im síce priniesť sem aj cenný kov, ale celkovo bola česká reprezentácia úspešná. Myslím, že až 13 medailí získali. Niekoľkých šampiónov, striebro, bronz, rovnako aj Slovensko má titul, o ktorý sa postarala Iveta Srncová v kategórii Elite medzi ženami. Tak všechno se nám připravuje. Před námi je předposlední zápas dnešní karty. Pojďme si jej užít. Thaibox v malých rukavicích je taky takový, je to trend, je to atraktivní způsob boje. Jsem na to zvědav i v tom ženském podání, jak to bude vypadat. Videli sme aj dnes, že je to naozaj dynamický súboj v tých malých rukaviciach. To je jednoducho cítiť, to sa nedá oklamať. Je to tak. A dneska obecně jsme tady viděli hodně ukončení před limitem. Tak jdeme na to. Zápas nám začal, no ako dopadne táto odveta? Potvrdí Chabiniak výhru z prvého duelu, alebo je Smolíková vráti tu porážku aj s úrokmi? No, na vážení byla hodně nabroušená, ale ono to bylo podle jiných pravidel. Áno, to bola K1, tento raz je to nie úplne Thaibox, je to Thaibox v malých rukaviciach. Ano, právě Irena říkala, že Thaibox je její doména, takže tady chce potvrdit své kvality.
Oni ani nesúhlasili inak tým Smolíkovej s tým výsledkom v tom prvom zápase. Ano, Pre ano. nich to bolo sporné, verili, že mali vyhrať. Je to tak, Irena říkala, že byla vítězka i v tom zápase prvním, že teď to chce ukázat. Smolíková je v dobrom tempe po víťazstve nad Vicky Bulínovou v PML-ke. I taktiež predviedla veľmi dobrý výkon, najmä o tom jej boxe to vtedy bolo. Aj sama No a to priznala, je- že zabudla kopať. Taky velmi cenný sklad, že Vicky Bulínová je taky skvělá bojovnice, takže Presne tak, zápasnička, ktorá už má na konte taktiež množstvo titulov, obrovské skúsenosti, takže to bolo pre ňu veľmi cenné víťazstvo. A Smolíková mierí vysoko, ona sa netají tým, že cieľ, o ktorom možno vie aktuálne málo kto, tak ona chce raz poraziť Moniku Kochlíkovú, čo je samozrejme svetová mega hviezda. mají jako svůj vzor velký, takže a musím říct, že i opticky vypadá velmi dobře. Pamatují, no nevím, jak Sloven, nechci říct, že byla trošku oplácenější, to se samozřejmě u ženských nesmí říct, ale prostě vypadá teďka skvěle. Opravdu ta její sportovní forma je vynikající. A má aj výbornú fázovnu naozaj. Napriek tým komplikáciám, ktoré ju tiež stretli tento rok, kde v Thajsku skončila na infúzkach, tak dokázala si s tým poradiť. Pred tým posledným zápasom necítila vôbec tlak, čo bola možno aj ona sama trochu prekvapená, ale sadlo jej to tam. Zatím vidíme, že se holky snaží bodovat především nohama, občas tam projde nějaká puška. Zrovna jsem jednu přivolal. Ako by ťa Chabiniak počula? Okamžite si dala povedať. Krásně to tam pláclo, ale Irena hned dostala zadní. A ukazuje sa, že aj mimo K1 Chabiniak rozhodne nie je bez zuba. Zatiaľ dobrý zápas. Tak v podstatě jsme zatím viděli K1, protože tam klinčování žádné nebylo, nebo lokty, takže v podstatě to bylo zatím K1. No a to bude práve možno aj pre Smolíkovú teraz úloha, ako to viac toho spraviť tajský box. Ak chce ukázať, že to je jej doména, no tak bude potrebovať ten klinč, tie lakte. Tam aj presadiť. Tady jsme viděli několik momentů, kdy opravdu se Irena dostala příliš blízko a Polka ji hned potrestala zadní. Tie kopy Smolíkovej ako bývalej futbalistke určite fungujú. Má tam dobré základy, ale potrebuje to teraz trochu zmixovať. Viac tými thai-boxerskými technikami. Tak pojďme do druhého kola. Teď Chabiniak začína aktívne. Snažila sa natlačiť na Smolíkovú na provazy. Tam Irena zkouší ty low kicky, ať už z přední nebo i ze zadní. Je to takový taktický výkon. Ani jedna, ani druhá se nežene do nějaké zběsilejší přestřelky. Áno, kto vie, či tam možno aj nemajú niekde v hlave tie malé rukavice. Samozrejme ten úder môže byť cítiť ešte viacej. Teď tady máme No, teraz je to ten Klinč. klinč. Šanca pre Smolíkovú, ale je to už preč. Tak
tiež môžeme povedať ako jeden z potenciálnych faktorov na tieto posledné dva zápasy. Tým, že máme už po polnoci, to tiež nie je čas, na ktorý sú zápasníci zvyknutí. Je to tak. Aj, tady jsme viděli. Nepríjemne tam dopadla Nepříjemně, Smolíková. přesně tak, to jsem chtěl říct, no. Že spadla vlastně na vlastní nohu. Našťastie vyzerá, že je v poriadku, môže v pohode pokračovať. Ale hned dostala kombinaci levá, pravá. Teď se snažila vrátit. No nie je to ľahké zatiaľ pre Irenu Smolíkovú nejako presadiť ten tie box. Kabiniak odvádza dobrú prácu. A opäť zasiahla. Přesně tak. Jakmile se Irena přiblíží, tak inkasuje, protože tam nefunguje ten kryt. Přes ty malé rukavice prostě to prochází. No. Presne ten špecifika, z ktorých sa zápasníci musia vysporiadať. Ale teraz pekne aj Smolíková trafila. Tá lavačka prešla. No, za pěti dostala levačku zpátky. No. No. A pozor, teď loket a hned zadní. Tak, teď se snaží Irena pracovat v klinči. A zase to byla Chabiňák, která měla poslední slovo. A už len posledné sekundy v tomto druhom kole ostávajú. Druhé kolo je za nami. Samozrejme nepoznáme ten stav bodových lístkov, na tomto je super to otvorené bodovanie, kde by sme mali jasno, ako to videli rozhodcovia po jednotlivých kolách, ale nebol by som si úplne istý byť v rohu Ireny Smolíkovej tým. Tady to můžeme vidět, ty čisté signifikantní údery, které tam procházely. No, znovu kombinace levá, pravá. A znovu. Tady prošel ten loket a v zápětí zadní direkt. Tá razancia a sila je zatiaľ na strane Chabiňák. Keď trafí, tak to je cítiť. Uvidíme, no. Bohužel Mirek Chýlek nemá k dispozici ty opakované záběry, takže těžko říct, jestli on to vnímá tak, že by měla třeba Irena přidat. Jaké jí dá teď pokyny do závěrečného kola. No to tak často je, samozrejme, máme všetky tie zábery k dispozícii, vieme sa na to inak pozrieť. Na druhú stranu pre nás aj to bodovanie toho zápasu, iný pohľad máme, ako majú bodoví rozhodcovia. To rozhodně, to vůbec nemusí být tak, jak my to tady říkáme samozřejmě, protože rozhodčí se dívají z jiných úhlů. Navíc jsou trénováni na to, mají na to oko, takže... Tak poďme do třetího kola. Obe bojovničky ešte hecujú aj prítomných divákov, pozdravia sa, no a máme pred sebou necelé 3 minúty, ktoré pokojne môžu rozhodnúť o víťazke tohto súboja. Opäť ako náhle presne skráti Smolíková, príde bližšie, príde odpoveď a reakcia od Chabiňák. Určite aj poľský tým si je dobre vedomý, že clinch by mohla byť veľmi silná zbraň Smolíkovej, pokiaľ by tam došlo na nejaké lakte a podobne. No a teraz veľmi dobre trafila Chabiňák. Ale teď Smolíková ale tiež vracia. Přesně tak. Teď to byla půjčka za oplátku, jak se říká. A už můžeme vidět i na obličeji Chabiňák, že tam něco přistálo. Je to rozhodne tvrdý zápas. Ale neľútostný stred, v ktorom si nedarujú ani centimetr priestoru. Tady to okopávání určitě hraje nějakou roli. A Irena se snaží tlačit, snaží se udržet soupeřku v rohu.
Len 75 sekúnd do konca tohto duelu. Tak poslední minuta, pojďme na to. Irena se snaží, opravdu v tomhle kole se snaží z toho vytěžit maximum. Čo ešte majú obe v tom svojom rezervoári síl odložené. Na tomhle kole se mi Irena líbí mnohem víc. Smolíková opravdu drží soupeřku pod tlakem. Je to určite jej najúspešnejšie kolo, takže tam, ak to ešte dokáže udržať na svoju stranu, tak tam bude záležať na tom bodovaní tých predošlých kôl. Či jej rozhodcovia dali minimálne to prvé kolo, to by potrebovala. No teraz je naozaj vo veľkom tlaku. Áno, teď je to jednoznačne v jej prospech. Aj fyzicky na to mi príde aktuálne. A to vypadá, že tam je nejaký eye poke. Áno. Nejakých 15 sekúnd pred koncom, veľmi nepríjemný moment. Práve vo chvíli, keď ešte stupňovala Irena Smolíková ten tlak. A to je něco, na co rozhodně nejsou holky zvyklé, protože prostě to je specifikum těch malých rukavic. Áno, Máš tam volné prsty. Nekonečná téma v rámci MMA, tie eyepoky a čo s tým spraviť. A nedávno, ako skončil ten titulový zápas v UFC medzi Aspinallom a Ganom. Áno. Ale ešte pokračujeme. Posledných 10 sekúnd. Tady nejsme v UFC, tady se kvůli eyepoku nekončí. Tak. No je tady konec. Máme tu po zápase výsledok, verdikt je v rukách bodových arbitrov. Ale holky si projevili vzájemnou úctu. Tak pojďme na vyhlášení vítězů. A rozhodne to bol tvrdý duel na celé 3 kola. Pre Irenu Smolíkovú, no uvidíme, ako dopadne ten výsledok, ale z jej pohľadu škoda, že to nedokázala takto rozbaviť aj v prvých 2 kolách. A že to prišlo z jej strany až v tom 3. kole. Tam ten tlak naozaj dokázala vystupňovať veľmi dobre. Ešte opakované zábery predtým, ako nám Tomáš Vzorek prezradí, ako to dopadlo. Tak pojďme vyhlásit výsledek tohohle duelu. Dámy, prosím na střed. Byl to velmi vyrovnaný duel. Podle rozhodčích tedy končí 2-1 na body a vítězkou se stává bojovnice v rohu modrém Dominika Chabiňák. Chciałabym podziękować panu Mirosławowi za rewanż tutaj w Małych Rękawicach. Jest to moja pierwsza walka w Małych Rękawicach Muay Thai. Irena jest bardzo mocną zawodniczką, bardzo mocno uderza i ma naprawdę niesamowite serce do walki. Cieszę się, że ją poznałam w tym roku. I mam nadzieję, że będziemy się spotykać, że będziemy jak najczęściej walczyć i brawa dla niej. Tak snad jste rozuměli, pokud ne, tak velmi stručně přeložím, poděkovala jak promotérovi